25. prosince, tedy první svátek vánoční, a celá obec Bulhary se sejde v kostele, aby si poslechla zpívání místních sborů. Tak jednalo se o vánoční zpívání, které tady každoročně pořádá mužácký sbor Bulgárčané, a tento rok poprvé se k ním vlastně přidali děti z národopisného souboru Hrozének. Všechno jsou to vlastně místní organizace a rozvíjí folklor v obci. Zpívání v kostele má v Bulharech několikaletou tradici. Letos poprvé však vystoupili i děti. Podívejte se, děti dělají vlastně folklor tak jako my. A bylo by špatné, kdyby ty děti nemohly ukázat to, co umí. Umí zpívat, umí tancovat, a proč v tom kostele nezaspívat, když ty koledy umí, mají nacvičené. Rozhodli jste se tedy, protože minulý rok jste tady, pokud vy, měli ještě nějaký břeclavský sbor, takže jste se rozhodli, že to chcete vlastně směřovat tady na ty místní sbory? Ano, je to tak. Chtěli jsme, aby to bylo obohacené o ty děti, právě proto, protože děti se na tom podílí vlastně toho čtvrt roku, nacvičují opravdu pečlivě, poctivě, a potom zpívali vlastně u nás jenom u rozsvěcování vánočního stromu, tak jsme chtěli, aby se zúčastnili i další akce, kde to můžou zúročit. A proč se vůbec Bulhary rozhodli něco takového uspořádat? Vlastně je to možnost, kdy se vám ta vesnice tady sejde celá a všichni si vlastně popřejí krásné, pokojné svátky, a oni by jindy vlastně neměli tu možnost. Co říkáte na účast, protože někteří lidi si dokonce ani nemohli sednout, vlastně spousta lidí si ani nemohla sednout, co na to říkáte? Já bych řekla, že jsme na to zvyklí už při tom zpívání, že opravdu tady těch lidí máme čím dál víc a víc. Co nějaké plány na příští rok? Letos jste přidali ty děti, tak plánujete něco už příští rok, nebo to necháváte jako volný průběh? No, myslím si, že příští rok uděláme jiné, nové koledy, ale ty děti tady určitě zůstanou. Dát si dobrý teplý čaj, poslechnout si krásné vánoční koledy a popovídat si se sousedama je sice trochu něco jiného, než dívat se doma na pelíšky. To ale nemění fakt, že zpívání v kostele v Bulharech je jedinečná a skvělá akce.